Zdar lidi, zdraví z Cookie.cz u dalšího let's playe u prvního dílu Narboxu od Nargona, ale řeknu vám, že nekopíruju, že Nargon to dal veřejně, takže mi nepište zase, že kopíruju. Když to dal veřejně, tak nekopíruju. OK. Tak, teď jdeme k Narboxu. OK. Nový svět si napíšeme. Cookie.cz hraje Narbox. A k survival jasný. Seed bude Cookie, hraje Narbox. Tak, všechno. Bonus Česku si asi dáme, jo? A jdeme na to. Už se nám tvoří náš svět, náš super svět. A teď. Sakra, se to celý seklo. A v poho. Už je to celý v poho, vidíte, tady máme bonusovou čestku, prostě všechno luxus, tady máme nějaký dřevo, blablabla. Tak, dřevo to si vemu. A čestku asi taky a torčky taky. Jo, jsem na to zapomněl. Tak. Výborně. By bylo, kdyby tu byl. A tady máme ten... Počkat, já nemůžu psát do chatu? Já můžu. Seed. Počkat. Seed. Sakra. Není tu tedy kapitátor. No, to je jedno. Čekajte, já se jenom kouknu na jakou je tohle verzi. 1.4.7, takže asi tam dám asi kapitátor na 1.4.7. Asi jo, takže za chvíli jsem zpátky, doufám tam dá kapitátor, takže za chvíli jsem zpátky. Čau. Takže za lidi jsem zpátky u našeho let's playeření Narboxu, ale kapitátor mi nějak nevyšel, ale mě to jedno, je to šumec, je to jedno, je to uprdele. Tak, máme tu nějaký kravičky, ty se nám asi budou hodit, ale máme nějaký speciální dřevo, Firwood. No a jo, kravičky, ale no, tak si udělám už rovnou asi crafting table. A meč si taky asi udělám. Ne, krumpáček. Jo, tady máme kamení. Tak se natěžíme kamení. A půjdeme do crafting table. A uděláme si mečík a zabijeme si tu asi nějaký kravičky. Tak, kravička jedna zabitá. Jsou tu nějaký koule, snowbaly. Zabijeme krávu, ne, nezabijeme. A tak kůže nějakou máme, jo, to je taky dobrý, to se nám taky bude hodit, kůže je taky velmi důležité, jo. Pak máme nějaký ten aubrin, nebo jak se tomu říká. Apatit teda. Jsem teď nevěděl, jaký je to správný název. A to je jedno. Z každého vypadnou buď 2 nebo 1. Ne, nebo dokonce 4. Nebo 3. Nebo 4. Nebo 2. Nebo 1. Nebo 2. Nebo další. Tak já se nazbírám ten apatit. Ten se nám asi bude hodit. Toho je tady 3 prdele, ne? To je asi jediný orečko, kterýho je tady docela hodně, ale pak ho zase najdu jenom jednou a už ho pak najít nemůžu, což mě pak celkem naštve. Já jsem teda k ničemu vlastně nepoužíval, ale no, tak já si ho vezmu. A i můj crafting table asi bych si mohl vzít. Ne, nebo ne. Ten si nebudu brát. Si udělám asi pec.
Ta je taky velmi důležitá, tam si opečeme masíčko. Tak trošku víc koblů, tady asi natěžíme. Teda koblu kamene, z kterého se nám pak udělá kobl. Tak. A máme furnace neboli pec. No a pak tu máme nějaký koul, který si taky natěžíme. Koul je taky základní materiál, hlavní materiál, když hrajete Minecraft, jak říká gamer. No a mně se zdá, že 10, 11, 12, je v pohodě. Já jsem si myslel, že toho padá zase nějak víc, no a to je jedno. To by nám nějak neuškodilo. A lopatku. Myslím, že si mám udělat lopatku. Na štěrk. Nechci hlavně o flint. Tak já mám si zvuky moc nahlas. Aha, jsou docela nahlas. To je jedno? Ne, není to jedno. Tak ještě trošku si to stěšíme na 16. Tak. Máme 4 flinty, no, tak si vemám víc. Teda víc. Natěžíme štěrku, aby jsme měli právě ten flint. A nějaký ten štěrk si odnesem. No a teď se jdem kouknu do dolu. Tady máme zrovna nějaký koul, tak. Máme 56 torček, což nám asi bude stačit. Tak tohle není jeskyně. Tohle není fakticky jeskyně. Ovce. Taky dobrý. A dostal jsem z ní, počkejte, jsem z ní nedostal. Jo, tady je vlna, se mi skovala. Asi nechtěla, abych si ji vzal, no. To je jedno. A tady máme nějaký důl konečně. Krásný první matroš tady je. A ten těžit nemůžu. Tak se ho natěžím později, až najdu iron. A už tady máme první lávu. To vypadá epicky. Zombík s lopatou. Jo, s lopatou, pokud se nepletu se s lopatou, pravda. A my si tam asi za ním dokážeme přejít po našem novém mostu. Tak pojď k nám, víš jo? Stejně moc dlouho nevydržíš, tak bych tady moc asi nemachroval. S tvojí hezkou ironovou lopatičkou. Nebo jak chceš, je to tvoje lopata. Ty si dělej, co chceš, klidně mě s ní můžeš zabít. Myslím, že se asi Nargbox líbí hodně lidem. Teď Nargon zase začal natáčet, protože jsem se díval na jeho kanál, říkám, Nargone, ty jsi normálně divnej, ne divnej, je dobrý, ale jakože strašně mě naštvalo, že dlouho nenatáčel. A teď nemůžu teďka zjistit, jaký to mělo důvod. Gonky nebude natáčet, prej jsem slyšel. Že let's player dobrý, který měl před sebou dobrou let's playerskou kariéru, nebude natáčet, teda pokud se mu vylepší něco v životě, to jsem taky slyšel od kamaráda. Zaina. No, to je jedno. A se vrhneme k Narboxu, no, tady už máme první iron. Ty vole, ne! Já jsem chcípnul, to je zajímavý. Ano, já jsem umřel, což mi ani moc neuškodilo, protože já neměl zrovna, sakra, torčky. Takže jsem měl už sebe nějaký dobrý materiál, ale to je jedno. Hele, proč mám vlastně kreativ, takže teď recipe mod. Teda cheat mod jsem měl v too many items, ale teď tam mám recipe mod, takže je to zase jako dřív, no. Ale se půjdeme kouknout do toho dolu, kde jsme právě umřeli. Tak, nějaký ty věci nám tady zbyly. A zbyly nám tady právě ty věci, které jsme potřebovali, takže je máme zpátky. Takže jsme jakoby, prakticky jsme nic dobrýho nevtratili, což se mi ulevilo. Dřevo, všechno máme. A teď právě si říkám, co jsem ztratil. No nic, to je jedno. To je stejně jedno, je to jedno. Ne? V materiálu máme hodně. Tak tady máme
tady je něco. A ne, kostlivče. Ne, ty mě nechci zabít, jo. Tak chceš, no, to je jedno. Dostal jsem od něj jeden číp, taky se nám bude hodit. Jo, myslím, že lopata, ta nám se zmizela, že jo. Tady dám torči, abyste na to líp viděli. A já bych na to taky líp viděl. Tady má nějaký Cooper. Tady máme nějaký ten iron, první iron. Tady vidíme a tamhle je angry zombie, naštvaný zombík, který je velmi nebezpečný. A je tu je tu nano. A kvantum, je tu taky kvantum. No vidíte, je to dobrý. No. Sněžný golem dokonce. No vidíte, ten mod je velmi úspěšný. Taky by nebyl, ne, když je od Nergona. No. Já si dojdu asi nahoru do dolu, něco natěžit. Tady mám materiálu hodně, ale já jsem to myslel jinak. Iron, hlavně. Tady si chci natěžit nějaký ten koul. A teď asi ne. V poho, můžu se uklidnit. Tak. Je, OK. Koul. Teď jsem si ho tady nazbíral celkem dost. 18 koulů. Výborně. Teď si dojdu sem nahoru. Au, sakra, ty máš štěstí, bejku. A další štěstí máš, bejku. A další. Já jsem mě netrefil. A další štěstí. No ty jo, ty se máš, ty máš asi toho štěstí hodně. Ale teď už šťastný nebudeš. Pokud se do mě netrefíš, tak až se do mě trefíš, tak teprve tě budu zabít. A došel nám náš krumpáč, takže já si dojdu nahoru a tam si zase udělám krump. Půjdu po mostíčku. Takhle, tady. Tak. OK. No. Já se tady asi dojdu nějaký to, teda asi asi tady jídlo dojdu. Ne, to ne, co? What the fuck? Teď se mi to úplně jako... Tak. A už se nám dělá. A my nemáme cobblestone. No, tak my se ho rychle natěžíme, to není problém. Pro Cookieho to není žádný problém. Udělat si krumpáč cobblestoneovej. No a už si máme tady první stejky. Jak koukám, tak je tu Towncraft. Není? Je tu Towncraft. Myslím teda. Jo, super, super, ale teď něco jiného. Jo, ovce. Ovci. A děkuju za vůl. Pana Vola, děkuju. No a máme 5 stejků a ty další se nám dodělají a tady máme zombíka angry zombie. Kurva, ten ubírá. Ten ubírá jako svině. Čau. Jsem se nedomluvil. A věc do Towncraftu, to se nám bude taky hodit. Angry zombie, sakra, to je těžký zabít. Ne. A tady je normální zombie, toho zabijeme hned. Tak, výborně. A když už jsem tady, no tak asi ještě natěžím teda ty 2 cobblestone, abych si mohl udělat meč. Tak, stejky 2. Pak jeden meč ještě. Půjdeme kopat do dolu. Tak, po našich
cobblestoneových schodech a stoneových. Tak, a teď nám právě jeden iron spadnul. Tož nám ani nějak nevadí, že? OK. No, tak já si tady vemu pár toho koblu a udělám si tady schůdky nahoru. To nejde vytěžit, tak nějaký tady ten koupr. Tak. Právě jsem dole v dole. Tady vidíme, když zmáčknete shift a ukážete na tohle, tak se vám ukáže, jakou to má hodnotu do Thaumcraftu. Tady třeba ten mozek má taky velkou hodnotu do Thaumcraftu. Tady si vytěžíme marble, tak to nemá v Thaumcraftu žádnou výhodu. Takže nic. Tady máme cín. Náš vytěžený cín. Našel nás navštívit skeleton, ne? Tak nás nenašel, tak nás našel navštívit skeleton. Tak. Jo, ty vole. To jsem si nevšiml, pane Angry Zombíku. Vás jsem si nevšiml. Ne, takže nepůjde teda. Tož je jedno, ale já teď právě chci najít iron. Ironek máme. Proč tam zmizela ta láva? Protože... aha. Tak Angry Zombie mě zabil. A já se kouknu, jak dlouho točíme. Kouknu se hned. Takových 15 minut, ano. Se mi to bude víc lagovat, protože jsem kámošovi sdělal obrazovku, jak se kouká, jak hraju. Live peel. No a teď jdem do dolů, takže a bude se mi tady strašně sekat, no když vlastně ani ne. Ani se mi to moc sekat nebude, takže poho. Ne, to ne. Sakra, teď ještě najít, kudy jsem právě šel. A kde jsem to umřel. No. To je taky taková otázka, kterou bych měl vědět. Nechte mě. Na pokoji, prosím. Jsem nic neudělal. Aha, jak já hraju celou dobu na hard. To je blbý. To je blbý. Takže já celou dobu hraju na hard a já jsem o tom ani nevěděl. Tak proto tady bylo tolik Angry Zombie, asi jo. A já tu mám vlastně dead points. Dead points. Tak. Cín, ano. Ano, všechno to tu je. Iron, výborně. Všechno mám. Tak, torčku. Tady. Co to je? Co to je za materoš? Samateroš, co to je? Tak, no. Asi dojdu domů. Teda ne domů, nahoru. Pro prababičku, ne, pro tu ne.
Ta sama se nepůjde. Moje prababička sama se nepůjde. Takže ji sem brát nebudu. A sakra, problém. Menší. A už je hned vyřešen. Vidíte, jak se umí Cookie CZ poradit? No, jedno. Ano, já se dojdu do baráčku. Tak tady jsem to chtěl právě trošku kombinační. Ne, sedu na to. Teda, pardon, kašlu na to. Tak. Si dojdu nahoru, takhle tudy, touhle cestičkou. Na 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 na. Tak. Jsem nahoře. A mám meč. Jo, meč mám, takže tady zabijeme tu poslední ovci. Teda je do třetice všeho dobrého, do třetice jak se tomuhle říká, vlny dobrého. A ta je speciální hnědá. A máme postel, vidíte? Tak. Máme postel, výborně. Jak ještě, tak, dobře. Všechno jde jako podle plánu, podle mého vypmakaného plánu. Jasně. Jo. Jasně. Hele. Včelín. Pan Včelka. Tady. Dobrý den, pane Včelka, jste doma? Není doma, tak jdem pryč. Je na nás naštvaný. Co jsme komu udělali? Jsme nikomu nic neudělali. Že jo, Smígle. Ano. Teda ne. Nebo hovno. Najedno. Tak, a máme náš první ironový klump. To je co? Mám první ironový klump. Tak to jsem prostě nejlepší, chápete to, když má někdo ironový klump, to prostě musíte říct, prostě uznat, že je nejlepší. A on nejde vidět, že ten materiál, ten bude dobrý. Teda, orečka, ty vole. A tady motor, ten to mě nezajímá, iridium ore. Co se pak z něj dělá? No vidíte. Ale víte, že jsem to ani netušil? Pak se mi bude dělat kvantum brnko. No, tak to je celkem luxusní. No, na kvantum brnko teď nebudeme myslet, protože jsme teprve na začátku. Takže kvantum brnko s bohem. O tobě teď nechci mluvit. Jsme na základu Minecraftu. A nepotřebuji mluvit o kvantumu. Taky kvantum můžeme mít, není problém. No, tak, Merblue máme taky celkem dost. 32 briků, to pak použiju na dům. Jo, tady máme už the point. Tak. Cín taky budeme potřebovat hodně, protože tady není EMC, takže pak si to nemůžeme rozmnožovat přes Energy Conductor. Ani, protože tady Energy Conductor ani není, teda aspoň myslím, teda to vím. Vidíte? Není tady Energy Conductor, vidíte? A máme první ruby. Ale vidíte, jak to je v tom tak šepeku takový jiný. Mně to připadá úplně jiný. Tak. Sakra. Doura. Co to je? Silver, aha. Takže silver ore to je, ano. Takže už víme, co to je za orečko. Nejsem zvyklý moc ani používat tento texture pack. Teda Fateful jsem používal, ale jako chci říct, že jsem ho nepoužíval v tomto modě.
Ne, tak počkat, tohle. Tohle Elite Ore. Ten. Počkej. On je tady Galactic Craft? Ne? Aha, tak nic. Nebo, ne? Není? Ne. Ale je tu Gravity. O, tak ta je hodně dobrá. To musíte uznat. Thaumcraft, ten tu je. Ten tu prostě je. Cibra. A co se dá dělat s lead? A z lead oru pak můžeme dělat, víte co, prostě všechno různý. Leadast, Hardened Glass, což je taky dobrý materiál, nesničitelný sklo. Že v každém případě pak už to taky nebude zase tak dobrý sklo. A teď zrovna mi tady čeká pes, doufám, že to nebude slyšet ve videu. Tak a já jdu sem dolů, tady mám taky zbytky nějakých těch materiálů. Silveru, lead oru. Tak. Nějaký tyhle ty orečka si asi nazbírám. A pak bych chtěl ještě zajít pro nějaký, no Coopery asi taky. Ty si taky budou celkem hodit, tady máme hned zatím silver. Ten je všude. A ten se nám taky bude, myslím, že hodně hodit. Hodně honit, se nám bude hodně honit. Zlato, taky dobrý. Vidíte, to má taky celkem dobrou hodnotu do Thaumcraftu. Gold ore, pak až to bude zlato, tak to taky bude velká hodnota. Ember, taky výborně do Thaumcraftu. Au! Mám mravence, jak už na tom počítači, no sedím na tom, ani ne dlouho na tom, už nejsem na tom dlouho. No. Šuj. Tak, tady máme už iron. Tak, dobrý ironek, ten jsem zrovna potřeboval. Pardon, musím tady sklidnit psa, takže za chvíli jsem zpátky. Tak, jsem zpět. No a no, psa jsem sklidnil, dal jsem mu mňamku a řekl jsem, nebudeš, tak dal jsem mu mňamku a teda ještě před mňamkou jsem mu řekl, nebudeš čekat, dám ti mňamku. Tak on prostě dal hlavu dolů, tak jsem si říkal, no tak to doufám takhle bereš jako ano. Oh yeah, jo, 12 ironů, dobrý. Tak. Pak tu máme nějaký Green Sapphire. Taky dobrý. Už tady máme i pana Marbla, pan Marble, už ho tady jdem těžit, pana Marbla. Tak a výborně. No, tak už dáme i ten stack, ne? To už bychom snad dali. Bych chtěl mít štěstí 2, to by mi vyhovovalo. Chtěl mít štěstí 2. Tak. Tak, vidíte, už máme pár toho marblu. Tak a ember. Tady nějaký ember, no. Tak, to máme tady máme rubíny. Taky celkem dobrý do Thaumcraftu. Ano. Nevím, proč řeším Thaumcraft, když stejně v něm ani moc neumím. Teď bych byl bůh, tak by mě to taky celkem naštvalo. A tady se to celkem bugije se to. Kdybych tady našel diamant, tak bych jako celkem byl za to rád. Tak. Tady máme... Tak.
jsem se chtěla jenom pokusit tam takhle šáhnout, jestli tam něco najdu. Neboli diamant. Tak, tady máme ironek. Nějaký, který si samozřejmě vytěžím. A kouknu se. A hned za chvíli jsem zpátky, takže čekejte. Tak, dámy a pánové, jsem zpět. Začal natáčet si o dobrodružství a tady jsme hned našli Sapphire. Normální Sapphire. Takže taky dobrý, doufám. Tak. Natáčíme už celkem dlouho. Což nám ani tak nevadí, doufám. Teda pokud máte čas a chcete se koukat na moje videa, tak se na ně koukejte, budu rád. A mimo to pokračujeme. Mám tady uranium ore, což taky není zrovna špatný matroš, což je taky dobrý. Kdybychom tam měli EMC, tak to má 1000 EMC, mám teda 4000 EMC jedno. Tady máme Kinabar, já tomu říkám kanibal, ale budeme tomu říkat Kinabar, jak se tomu správně říká. Kinabar ore. Oho, ale já nemám tady moc dostatek místa. No, jedno. A vyhodím se nějaký nedůležitý věci, takže aha. Tohle hlínu nebudem potřebovat. Kanibar, nevím. Štěrk, asi ten taky ne, rotten flash taky ne. Tak. A zase mi už křupne krumpáč. Krumpne mi. Taky dobrý slovo. Krumpne krumpáč. Tak. OK. Jedno. A zatím teda ty matroše budám dávat kamenným krumpáčem. Výborně. Tady nějaký ty shardy, water shard, soul shard a další materiály. Další shardy. No a pak tady máme nějaký materiál, neboli orečko jménem Monazit ore, což je taky celkem dobrý ore, myslím. Ano, ale teď nevím, čemu je. Myslím, že se dáme se k tomu u forcium. Ve pulverizéru se v macerátoru se pak vidíte? No. Takže i když je to celkem taky dobrý materiál, takže na něj nebudu asi nadávat, že je nějaký špatný, ale náhodou docela slušný. Tak. Nějaký matroš. A tady toho kanibaru je docela hodně. Co to? Sakra. Mi křupnul krumpáč. No ale já už se teda pro dnešní díl s vámi loučím. A teď se tady ještě kouknu, co se dělá z toho kanibaru. Quicksilver. Ten je pak tak fakt dobrý na ten Towncraft. A já už teď chci nějak dostat domů. A myslím, že už vím kudy. Myslím, že tudy, jo. Takže já se pro dnešní díl s vámi koučím. Ne, nekoučím se s váma, loučím se s váma. Takže Kukice se s vámi loučí, takže zatím čau.